Takže čau čau lidi a vítejte u dalšího videa z našeho serveru Mindbuild. A dnes jsem tu tady se soudruhem Rumbec TV. Zarec. No a dneska máme v plánu tady obejít všechny novinky, že jo? Jo. No tak myslím asi si, že bys... nejvíc tady mám nahráno, jo. Takže tady jsou tady od Páje napsaný pravidla. Tady jsou ještě bych je možná potom nějak zvýraznil. Já jsem podle mě na to měl danou nějakou barvu a ty jsi je zničil, ne? To tam byla nějaká barva. Ne, bylo to takhle černý. A nedal jsem na to černou barvu? Takže se, jo, dal podle mě. Protože tam nějaká, protože ta barva podle mě toho písma je mnohem méně viditelná. Já nevím, můžeme tam dát tady světelkující vnost. No, to je dobrý nápad. A ke komu se půjdeme podívat první? Ty jsi blíž, tak... Já bych šel, prvně obešel tu vašu část. Ještě, že jsem to tady, ty brďo, ještě, že jsem to tady vykopal, protože jinak by tady byly furt 4 portály tam u tebe, než jako. A že o čem mluvíš? Chceš u mě už? Já. Ne, vedle tebe stojí hajacha. Prvně ti dám ty stejky, tady doma můžeš... Kde jsi vlastně, kam jsi vlastně se... postavil tu AFK na ty slimeboly místnost? Dolů jsem to dal na konec té chodby. A funguje? Jo, já jsem tam chvíli AFKovala, jo. Na? Na, jo tady. Tady máš půl staku. Dobře, děkuji. A tady se asi tady na té části si myslím, že je odposledně. Já jenom ty lamy vyvraždím. Ne! Ty si tady schovávám! A na co, prosím tě? No, budu mi tady lami, no. Tak pojď. Vy, když tady ty nemůžeš ukážu. Mít hajachy zavřený a v kleci, tak já se vyspím něco. Prvně. Jeeee. Nechoď tam bez mě, já tě provedu. Chudáčka malý ho tady zavřeli do nějaký boudy. Chudák malej. Ty provedu. Chudáček malý je tady v Minecraftu. Začneme u rybáře. A ještě má tak blbý kšefty, no tak to se nedivím, že je tady zavřený. A tady ten, začneme... no tak ten je ještě hůř. Začneme u rybáře, jsi u rybáře? Jo. Jo, slyším tě. To je prosím půda tam. Jo? A jak jsi to poznal? Já jsem to stavil, tak vím, ne? No, to by člověk, hele mes. Jo, tak takhle domácí násilí, jo, tady jako. A co jiného tady máš? Ještě mučírnu dole, ne, pod tím. Akorát nechce už vykupovat stringy. Tomu, protože... Ty brďo! On musí mít vedle sebe... ten item... Však má. No. Tady ten cud. Jo, ale co když tady ten borec... je... jako načetej tady k tomu sudu a tady ten borec je načetej tady k tomu sudu. Tarnole, no pojď dál. A tady co? Tohle tady... je prosím... Tady co, no, tady je ta mučírna slibovaná, ne? Skladiště. Ach jo, a tady za obrazem tam je ta mučírna bez tak schovaná. Ani ryby tady nikdo nechytá, protože všichni zavřel v minecartu tam, tyjo, ty. To je fakt, tak, yes. Tady tohle ne, tohle jsem stavil třeba dneska, jo? Pro Fletchera. Aha. Zase zavřený chudák malej. On si možná ty jako trady nedoplňuje, když ho zavřeš do toho, víš, to je ten možná problém. Má u sebe ten bol, tak tam nedočkuje. Tady je skladiště. No, bordel je tady. Tady je krb. No to nejsou nějak extra velký baráčky, protože není třeba nějaký velký. Tam nic nenajdeš! Ale je to vypadat jako parkour, sice já vím. Já parkour, to jsou dvě úplně odlišné věci. Ty jo. Pojď. Ty brďo. No pojď, už jsem tá. No kudla. Kudla. Jo. Normálně já ti povídám. Yes. Jsem tady. Yes. Ty. Aha, ono se tam došlo. No. Hej, to je police. Tak pojď dál. Tady má. Já myslím, že je to regál. Můžeš trénovat šípalu. 3 let. Jo, fakt. Ale. Ne. Nejlepší. Tady máme vstup do té slime farmy. Můžeš toho nechat? Říkal, že mám trénovat. Ale nestřelej do toho,
Ty, a není to náhodou trénování o tom, že do toho právě máš střílet? Ne. Tady máme vstup do ty slime farmy, udělal jsem malýho slimeníka tady. Ten se narodil asi s nějakou vadou rodovou, ne? Asi jako. Já vím. Ještě když je tady nabodlej na barách, no tak to vůbec. No já jsem to udělal tam, kde jsem měl ten vstup. Opa. Slime bolí, ukažte tamhle, se. Ty tak... brdo hoši, tak tady vás je. Jo, dík. Já si to všechno... Hej! Ty brďo. To je moje na farmě. Ale tady nic nebylo. Ale nikde je věd. No, tady vidíš. No. Říkám, že tam nic nebylo. Yes, moje slime. Pokračujeme. Tak, tady máme, prosím, toho... Nevím, jak se mu říká. Mm-hmm. Tady je hlavní... Místnost? Tady není nikde kravťák? Jenom v zase tady mu čírna na půdě, tyjo, to je tak. On tady ani není, chudák malej, on tady ani není. Kde je, bo místnost zelé. A kravťák nikde, jo? Ne. Fletcher, to by měl být, nevím, spíše. Jmenuje se Mason, ale dobrý. Ano, Mason. Mhm. To je to, co jsem chtěl. Jo, hele, bacha, tady. Tady ta největší budova je tam bydlí místní bezdomovci. Enchanting místnost a bacha, tady musíš vystoupit hned, to má víc pater, víš? A ty jsi letěl až nahoru, ne? Tady bydlí místní bezdomovci. Tohle je můj nejcennější, ten má tarny i opravu. Jo, tak já ho zabiju, jo? Mně se zdá, že má strašně drahý kšefty. Ten má něžný, ono když u něj furt vykupuju emeraldy za papíry, tak on zlaňuje. Ještě můžeš jít dvoupatrovejš. Tady máme spána se štěstím a zdýchání. Fortune 2. Se Fortune 2, tvoj table. A tady tvoj máme table. Nejvyšší bod a vyhlídkovou zónu. Uh-huh. Sakra, on si mě všiml. A tady samozřejmě padáme dolů. Jo, jdu. Já to už jsem asi, dole. To je asi všechno. Já už jsem dole. To je dole. No, šel jsem dolů. Tam dolů. No, dolů. No, tak jak to, že tě nevidím. No, protože jsi slepý, když stojím vedle tebe. Kecáš. No, nekecám, fakt stojím vedle tebe. Tak se radši odpoj a připoj. Vidíš, říkal jsem, že jsem vedle tebe. Mám tady rozmýšlený projekt. No jaký, prosím. Který nebudu zmiňovat. No jasně, takže načne téma. Jo, takhle, můžu tady kopat pod tím? Ne. A je tam pod tím něco? Kobl. A pod tím? Kobl. To je zastavěný jezero, já jsem ho jenom zastavil, aby tam nebylo tolik vody. Ty brdo, já tam cítím, že tam je nějaký tajný. Ne, já to tady chci odvodnit potom. Odvodnit, a budu zarovnám to a budu tam mít portál, ale jakým stylem to nikdo ani nemůže napadnout taky. No a budu tam mít celou takhle vesničku, takhle různý baráčky. Ed portál tam budeš mít. Takovou klasifikaci. No. Ale kráva. Už není. Tak. Kam jdeš, ty nevíš, kde bydlí? Vím. Proč jdeš úplně jinam? Tady má farmu. Ne, já myslel, že to jsou krávy, tady to. Já nechápu, proč má tolik farem třeba. Ty brdě, já to budu muset zase vyvražit, proto jsou takový lagy. Lagy slepice hlavně. No však to vůbec. Zbytek není třeba tolik. Mě by zajímalo, jestli už toho pillagera převezla, ta jeho slavná. A myslíš tady tohle? Jakýho? Tady je. Jo, no dobrý, tak mě nepřevez. No tak jinak, má ještě kuši? Jo, má. Ty brdo, tak ten se teda fakt jako činil. No. Co tady má dále? Má tady... Teda krom toho, že bordel. Villageru, on to rozšířil tady u villageru. Dole. Jo, to jsem nevěděl. Ne. Protože se mu tady despawnli. Retardí.
Ale má tam malý furt. No, ale hlavně, ty brďo, to je fakt mental, ty brďo, já mu furt říkám, ať tohleto, a on tady má tyho cest pro zombíky nachystanou přímo, tyjo, jako. Tady má další farmu. Potom tady má, jak to říká tady tohle, tohle je skladiště, ne? Plus cesta do dolu. Jo. A cesta na věž. Ne, druhý patro, kde má furt iron golem, a hele, tady to udělal něco do téhle místnosti, ale vůbec nevím, co to je. Oh. Já promiň, ale já jedu dolů. No tak tady není o co stát tam. Plně na hovno to má. Ne, to tady mě se to zdá jako dobrý. Jo, kdyby to aha, musí jak to... Musíme aktivovat tady tu druhou kolej. Už jedu. Jo, já taky jedu. Furt dolů? Nahoru. Ahoj. Nazdar. Ne. Víš, že nás to pošle zase nejspíš oba zpátky. Oprava, až teď nás to pošle zpátky. Jedem. Jo, tady ten typ. Už vyjel jsi vůbec? Jo, vyjel jsem. Jedu. Tady tohle už je nepošle zpátky do týdne. Už tam budu. Musím zaparkovat. Tam nezaparkuješ. Já parkuju, ty brďo, no tak teďka. Pojď nahoru. Tady má Iron Golema, který dělá asi šéfa. Já se spíš myslím, že se tady omylem spawnul, ale... Ne, on ho tady má už od začátku. Ach jo. Jo, fakt rumbec a parkour, jak říkám. Plně odlišné věci. No, jo. No, kdo bude dál teď na řadě? Tady já bych řekl. Toho moc nemá, protože tady moc ani ne. Já bych řekl, že kačka. tak pojď. Ta špatná cesta. Tak jsem zvědavý, jo. Co tam uvidíme? Jo, bacha, já jdu první. Povídám, že já jdu první. Ty! Ty vole! No ty kráso! Slušný, já, opravdu. Tady má barák. To jste čekal, co? Já myslím, že bude nějaký karamaňonec s dřevněnýma nebo kamennýma tu. Tak to je teda luxus. Čekám. Tak to čumím. Tady to pokračuje dolů. No, tam bude důl? Ne, Jo, to je ten nejčon, co jsem mu vlastně prodal, no to je pravda. No, myslím si, že můžeme pokračovat ke kačce. No, podobně. Dobrá. Ale. Čekám to na tebe. Jeda, mane, aha. Co to je? To má jinak. Toba. Už jsem došlo jídlo. No, musíš se nechat. Že má jako docela dobré věci. Má blazovou hlavu, to se mi... Ty brďo. Tak pojď, ne? Dole je taky místo. Jo? Jo. Au. Aha! To je místa. Že jo? Jako místo tu je, jo, ale to je všechno. Já neřekl jaký. Au! Lumec, ty jsi zase něco lupnul, že jo? Podívej, se tady motáš ani na paní po žebříku nevylezeš. No. To tady máte věci.
Každopádně bych řekl, že si myslím, že by to pro dnešek... Počkej, já si skočím do věce. No, ty si udělej závěr, že by to pro dnešek stačilo tady. No, tak nežer. Že by to pro dnešek stačilo. A to bude teda pro dnešní díl všechno a uvidíme se u dalšího dílu. Takže čau čau.